No a nenápadně se přesuneme na to druhý CD, tady jste... Jak jsem vám říkal, tam jsou dvě, tak teď jsme hráli hlavně z toho prvního a teď budeme hrát z toho druhého, jo. To uvidíte, že to stojí za těch 50. Jo? Já bych se nerad opakoval, jo, ale jestli jsem to tady už neříkal minule, že vlastně hodně našich kolegů vždycky říká, kupte si to CDčko, protože my musíme zaplatit nájem, elektriku, jo, plyn. A to my neříkáme, my říkáme jasně, kupte si to CDčko, my ty prachy potřebujeme na chlast a na ženský, jo. Což vidíte, že je blbost, že? Vítám panstva.